Myslím si, že první poločas nám hodně vyšel, jak střelecky, tak i v obraně. Jsme hráli docela slušně a asi nás to trochu uspokojilo, že jsme přešli do takového režimu, kdy si to už udržíme a už to nějak dohrajeme. Bohužel jim padly nějaké tři těžké střely, tím se dostali do zápasu a v koncovce, když byli už v laufu, tak jsme nedokázali zastavit. Já se chci zeptat, tady ta atmosféra připomněla to trošku ty 16, to stříbrný mistrovství Evropy. Nebylo to úplně ono, nebylo to tak, tak horký ten zápas, ale já jsem rád, že přišlo dost lidí a nějaký náboj to určitě měl. Já chci zeptat, sezona se láme do své druhé poloviny, bylo příjemný vlastně u tý z toho španělského prostředí vidět starý známý, zase česky se zamluvit. No, určitě jsem rád, že jsem se aspoň na ten týden dostal, ne domů, ale do Prahy s kamarádama z reprezentace jsme se viděli a všechno. Takže já jsem určitě za to rád, že aspoň na to chvilku jsem dostal tu příležitost. A nedávno se z premiérově prosadil za Ačko. Byla nějaká večeře nebo nějaká odměna pro tým? Ne, nebylo nic. Pro mě byl jenom obrovský aplaus, když jsem trefil tu střelu a za to jsem byl neskutečně rád. Já si se ptal, jaký je tvůj názor na Middletona hráče, nestárnoucí basketbalista? Jo, to já bych řekl, že je naprosto neuvěřitelný, že představit si, že je starý jak můj taťka a hraju proti němu každý den, tak to je neskutečné. Pro mě Radovan kouřil rok a půl předtím a rok a půl potom teďka. Tak určitě jsem trochu posílil, protože tam dostávám dost čočku od těch chlapů a trochu i psychicky jsem nabral trochu, když přeju tady, trochu více vědomí. A i ty zkušenosti, co mi tam dávají, tak myslím si, že určitě se tady projevilo. Já se tě chci zeptat, je vidět právě ten nárůst sebevědomí. Dřív jsi byl takový spíš ten typ hráče, co asistence, teďka jich se tlačí do koncovky. To je tím španělským prostředím? No, nevím, jestli to je tím španělským prostředím, ale jak třeba byl zrovna v tomhle zápase, jsem cítil, že to byla třeba, tak jsem to se snažil brát na sebe.